Teď já mám 2 psy, takže si je zavolám. Rozo, pojď sem! Pojď sem! Rozáro! Rozo! Pojď sem! To je jeden pes. A teďka druhý. Kubo, k noze! Ajaj. Druhý pejsek. Dobrý den, pan druhý pejsek. Dobrý den, pan druhý pejsek. Dobrý den, pan druhý pejsek. Co pak se stalo? Co pěrdole? Co pak se stalo, pane? Vyděsilo mě k smrti. Ty jsi taky pes. Dělej hav.